Quindi fate un altro bus. También as Pedro. A jo, my máme spolu. Tak já přeču. Teď je pořád ještě dost. Takové chudé zelenák letos. Tak budeme hledat levandule. Přesně, jo, ať se ti netřepe ruka, že no to se netřepe. A ty to není průhledný, ty kališky. To je deci, to bude určitě jenom na chuť. Ty hledej, ten nejplnější je, já uznám. Ale hlavně se to nepřevrhneme, že nás to nezná, tak vy to neznáte. Zas alkoholiky dělat nemusí. Tak jo, na zdraví, na zdraví. To bude. Huja, huja, ač jo, páno.